Na začátku, když jsem tě vlastně představoval jako našeho hosta, jsem říkal, že jsi taky leten ministr. Jo, já jsem ministr, no ještě doufám teda. Jako, tak když... musíš divákům jako vysvětlit, někteří nevědí, tak, že jsi ministr. Tady, my si tady, naši mladí diváci vědí, existuje Valašské království, víte, kde to je, že jo? A kdo je naším králem? Bolek Polívka, to je král, Valašský král. Správně, auto výroku Čmáňa. A já jsem ministrem všeckého. To znamená, že já jsem finanč, prostě všeckého, taky jsem generál vzdušných sil. No proto, tak to je jasný. Ano, že máme, jasný? Máme letadlo, že máme Valachia Air Force. Ano, Valachia Air Force, ano. Máme tam výsostné znaky na tom letadle, to je Slivovica, nabíračka, Žufánek, no a klobásky, že jo. A Boliček král, a ještě taky jsem pérem. Čím jsi? Pérem. Pérem? Ano. Bolča, když mě představil, říkal, tak právě vidíte mě jako krála se svým pérem. Pér, to je označení, že jo?